zajdete tam jako ušnímu, oni vám jakoby propláchnou uši, to teprve zjistíte, co jste tam měli za bordel. A potom vám udělají takové odlitky, no a to prostě pošlete jakoby někam, že v Čechách to nedělají, jak třeba my to posíláme do Spojených států nebo někam prostě a tam vám udělají speciální sluchátka do toho odlitku. A to, když si dáte do ucha, tak už neslyšíte vůbec nic. A to nás čeká. Zatím neslyšíme jenom my dva s Evženem, proto já to tady mám vydrané, vidíte? A kdybych teďka řekl něco Evženovi, tak se furt tak bude smát, protože prostě nic nebude dít. Takže až to bude mít zákaz, tak to bude úplně v pytli. A víte, co vám ještě řeknu jednu hroznou věc, jo? Já normálně to neslyším ani na koncertech, jako by vás neslyším. No. Takže já se vždycky otáčím na kluky, kteří mají ty blbé sluchátka, protože mají ty z toho Walkmanu, tak ono to prolízá, vždycky říkám. Vždycky se ptám Nikolaje, zpívají? On říká, vidíš, ne? Říká, vidím a neslyším. A jo, docela zpívají. Ale teď se nebudu mít koho ptát. Že bude mít taky ty dobré sluchátka. Už si to vždycky budu muset vyndat. No to je všechno, to je celý příběh. Až jednou přijde volný pád a zvedání protne noc, tvá slza jako vodopád, tvé volání o pomoc, až všechno rozplyne si vše. Bude jí nálezu než krát, zvedni mu jenom jdeš a než přestaneš se ptát, jestli tonou, jestli hoře nebo vyhasnou. Můj srdce být, i pro tebe nechám svít. Můj srdce být, i pro tebe nechám svít. Až nebudu mít sílu stát, můj skok pro tebe bude dnem a ticho, i když budu spát. A srdci zavřu do 4 stěn, když místa nepůjde se hnout a všem kolem budu lhát, že můj středobod je kouř. A i když přestanu se ptát,